svatovca našeho na zlatou starci biskupa Zažíranského, svatých apoštolů Rovný, celá metodě učitelů slovanský, svatou velikou kněze Rostislava Vláce Veliké Moravy, svatého Bazila Vyznavače, jež opamatku neslávíme, svatých učeníků českých Václava Lumíry, svatých domučeníka Gorazda, Stanislava Vladimíra Václava Jana i ostatních učeníků českých, svatých pohodnostních otců našich pana Českova prokurního kopa Sázavského, svatých bohorodičů Jakým a Jany, všech svatých a smluje se nad námi a spasí nás jako vládí a lidu milu. Kristus mezi námi, draz věřící, sláva Kristu. Draz věřící program toho služe, na tenhle ten měsíc nebo na tenhle ten týden bude na internetu zveřejné na internetu požehnání a schválení statutářem arcibiskupem Vladykou Michalem. Takže jenom vás poprosím, abyste si sledovali program, protože za dva týdny začíná Veliký půst a jsou tam nějaké změny v bohoslužbách, kdy nejsou liturgie a tak dále, abyste věděli, kdy máte přijít do chrámu. Drazí věřící, je poslední den měsíci, zároveň poslední, pravděpodobně poslední malý kruh je tady v tomto chráme. Já všem chci srdečně poděkovat vám všem za bohoslužbu, za bohoslužby, za modlitby, které jsme se společně modlili. Já věřím tomu, že do chrámu budete chodit, protože zůstávají tady dva skvělí kněži, kteří vás budou vést, kteří vám budou sloužit, kteří budou tady proto, všichni jsme vlastně proto tady pro vás, abychom vás vedli. Je spása, abychom vás vedli k Bohu. Chci poděkovat sboru, který obohacuje každou bohoslužbu. Rád jsem je spoznal, rád jsem sloužil s nimi. Děkuji všem, kteří za vaši podporu, za vaši účast na bohoslužbu, protože bez vás by bohoslužby nebyly ničím, by byly jenom samozřejmě modlitbou, ale by neměli ten duch, ten život, tu energii, protože vy jste tím, co ten chrám oživuje. Vy jste tím, co tomu chrámu dává smysl, protože Kristus je tady, je pořád přítomný na prestole, v podobě těla a krve. Ale vy jste tím, kteří dávají smysl tomu, aby ty bohoslužby měly význam, aby to vzkříšení mělo ten význam, ten smysl, který Kristus postoupil, to, co vykonal pro nás. Drazí věřící, já jsem rád, že do chrámu chodíte, já věřím tomu, že do chrámu budete chodit pořád. Jak řekl jeden skvělý člověk včera, nemáme vzpomínat na rozloučení, ale máme se těšit z každého setkání. A já se těším na každé setkání, kdy se sejdeme, když se budeme setkávat, či to tady v chráme nebo v jiných chrámech, v lipovou službách nebo v jinovou služeb. Já vám děkuji, že jste chodili do chrámu a že chodíte do chrámu, protože my jsme tady pro vás, ne vy pro nás, ale my jsme tady pro vás, to jsou jenom jde, protože tady tyhle ty církvi, a v církvi, pravoslavné církvi v Českých krajích na Slovensku, je ústava, kde věřící mají povinnosti, i knězi, biskupy, ale zároveň mají práva. A vy jste tady proto, aby to všechno mělo význam a mělo smysl. Já vám moc drazí věřící od srdce děkuji zboru, děkuji otcům duchovním, kteří mě přijali mezi sebe jako poslední a první, které odchází. Moc vám děkuji za všechno, za vašu podporu ještě jednou a věřím tomu, že společně budete chránit to, co cíle a metodě přinesli, tu víru, to křesťanství, že budete chránit a šířit do evangelium, který Kristus nám poslal, tam zanechal, které nám neustále připomíná, jak máme žít, co máme dělat, aby se dostali do království nebeské. Já všem děkuji, hodně zdraví, štěstí Božího požehnání, hodně sil v téhle těžké době, všem vám, vašim rodinkám a Hospodin Bůh vás ochraňuje, zdraví a štěstí na mnoha a vláva léta. Oh.
tak jsem se přišel.